Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jakým způsobem pracovat s modulem doprava GLS API Online, který je určený k odesílání informací o zásilkách z pohody přímo na GLS API server. V pohodě máme vytvořené dvě vydané faktury, u kterých máme nastaveného dopravce GLS. Každá z těch faktur je hrazená jinou formou, to znamená, máme jednu fakturu na dobírku, druhou uhrazenou příkazem. Jedna z těch faktur má rozdílnou fakturační adresu od dodací adresy. Postupujeme následujícím způsobem. Přes menu Záznam, Operace si vygenerujeme z těchto vybraných vydaných faktur a Pohoda nám vytvoří dva nové záznamy do agendy zásilek, kde vidíme, že se nám přenesly tyto dvě faktury, to znamená, máme zde uvedenou jak fakturační, tak dodací adresu, máme zde uvedenou na položkách dokladu také formu úhrady a nemáme zatím vyplněné ID zásilky. ID zásilky se nám vyplní v okamžiku, kdy spustíme modul a bude této zásilce přidělené API serverem GLS číslo balíku, číslo zásilky. Máme-li vytvořené zásilky, spustíme samotný modul. Modul je možné spustit buď to přímo z adresáře, ve kterém je tato aplikace umístěná, nebo například pomocí zástupce na ploše, nebo v případě máte-li Pohodu E1 také pomocí tlačítka externího nástroje. My použijeme spuštění modulu přímo z adresáře aplikace. Po spuštění, které proběhne ve velmi krátké době, tak se nám vrátí štítky, adresní štítky na zásilky, které se uloží do nastavené složky, do které ten modul tyto soubory v PDF formátu uloží. Tyto štítky je možné si otevřít, je možné si je zkontrolovat, případně je možné je po zobrazení PDF prohlížeči vytisknout, nebo je zde také druhá možnost, kdy můžeme rovnou automatizovaně po spuštění modulu štítky tisknout na kotoučovou tiskárnu adresních štítků klasického rozměru A5. Potom, když se vrátíme zpět do Pohody, podíváme se na ty jednotlivé zásilky, které jsme tady měli v Pohodě připravené, tak vidíme, že už je vyplněné vlastně číslo té zásilky přímo na konkrétním číslem. Máme tady informaci o tom, že zásilka byla odeslána dopravci. To je z mé strany vše. Děkuji vám za pozornost a v případě dotazů se na nás neváhejte obrátit. Nashledanou.